Tak já nevím. Když jsem měl vousy, tak jsem vypadal jako píča. Teď jsem se oholil a pořád vypadám jako píča. Ten problém asi nebudou vousy, co? Zpráva číslo 1. Polštář Jirky Krále. No, co k tomu říct? Nebo respektive, co slušného k tomu říct? Takhle, já myslím, že jsem ta poslední osoba, která by mohla posuzovat něčí merchandise, ale řeknu to jinak. Já jsem viděl x fotek s Jirkou Králem. Bohužel jsem viděl. A na všech těch fotkách vypadal Jirka jako relativně myslící a inteligentní bytost. Tak proč do prdele zrovna na jeho polštář dali fotku, kde tady tenhle ten youtuber vypadá jako osoba trpící nějakou závažnou mentální poruchou, která navíc prodělala frontální lobotomii? Tohle je prosím vás příklad naprosté a totální obchodní inkompetence. Ty vole, ještě ten hashtag spím s Jirkou, tím je to naprosto zabitý. Ty vole, já nevím, jestli si uvědomujete, že valná většina jeho fanoušků jsou děti hluboko pod zákonem, takže to začíná zavánět pedofilií a kriminálem, ty vole. Vlastně ani nevím, jak ho do prdele napadl ten hashtag spím s Jirkou. U nás si špatně vložil tu frázi fuck Jirka Král, která koluje po internetu. Druhá zpráva. Brexit se stal realitou. OK, o tom asi všichni víte, tomuhle jste nemohli uniknout, o tom se psalo a mluvilo úplně všude. Ale stručně řečeno, ve Velké Británii se konalo referendum, jestli má celá ta země zůstat v Evropské unii a příznivci odchodu z Evropské unie vyhráli asi o 4%. Takže teď se řeší, co se s tím bude dělat. No, došlo k takovým zajímavým věcem, jako například, že Skotové se chtějí zase odtrhnout, takové tendence jsou i v severním Irsku. Uvidíme, co Wales, Gibraltar, ten nejspíš půjde úplně do prdele, takže ve výsledku to vypadá, že se Velká Británie rozpadne. Co k tomu říct, je to obrovský úspěch na poli jaderné fyziky. Rozštěpili Velkou Británii. A třetí zpráva. Českou republiku zasáhly v posledních dnech tropický vedra. Bohužel vám nemůžu říct, kolik bylo venku stupňů. Chtěl jsem to změřit teploměrem, ale ten se mi rozstavil. Hele, já nejsem jednoznačný odpůrce imigrace. Ale do prdele, když už k nám jezdí lidi ze Sýrie, to aspoň to svoje počasí nemohli nechat doma. Vedro jak svině.